Opakování učiva, geometrie, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání k řešení následujících úkolů. Použijte sešit na rýsování. Takže my si ukážeme, co všechno budete rýsovat do svých sešitů geometrie. Tak za A. Narýsujte nebo nakreslete dvě přímé čáry, tři křivé čáry a jednu lomenou čáru. Tak toho máme rýsovat hodně, takže to vememe po pořádku. Nejdříve dvě přímé čáry. K tomu si vemu pravítko a ostře ořezanou tušku. Jedna přímá čára, posuneme a můžeme i natočit, třeba ještě víc, tak a narýsujeme. Druhou přímou čáru. Tak, co máme dělat dál? Tři křivé čáry. Ty budeme spíš kreslit, protože na to nepotřebujeme pravítko. Jedna křivá čára, druhá a ještě jedna. Třetí křivá čára. A jednu, jednu lomenou čáru. Takže opět pravítko potřebovat budeme, protože ty přímé čáry jsou na sebe navázány. Tak. Přímá čára a teďka, abych to dokázal natočit tak, abych to napojil. Tak, snad to bude dobré. Tady jsme to zlomili. No, to by šlo a ještě to ohneme jednou. Ještě blíž. Tak. A lomená čára. Tak. Výborně. První úkol máme, pustíme se do druhého. Přečteme si. Narýsujte přímou čáru a vyznačte bod A, který leží na přímé čáře. Takže tady je důležité, že tam leží. Takže nejdříve přímou čáru. Tak. Přímá čára. Odděláme pravítko, vyznačíme bod A, který leží. Takže to jsme si ukazovali, že to narýsujeme pouze krátkou čárkou a ten bod se jmenuje A, takže i hned označím. Popíši, který leží na přímé čáře. Hotovo, jedeme dál. Přečteme si C. Narýsujte přímou čáru a poté vyznačte bod B, který neleží na přímé čáře. Neleží. Takže zase potřebujeme pravítko a co kdybychom tentokrát rýsovali třeba takhle svisle. Máme přímou čáru, pravítko dáme stranou a máme narýsovat bod B, který neleží. Takže ten může ležet někdy mimo. A může být i tady, tady, tady. Různě. Tak, a co je za D? Narýsujte různé čáry podle pokynu učitele nebo paní učitelky. To už záleží na vaních, co vám zadají. Takže se dejte do práce.